Záchranná stanice je součástí Krkonošského národního parku, který je nejstarším v naší republice. Do stanice se mohou dostat zvířata na území kidnapu, která jsou zraněná, nachází se v tísnivé situaci nebo potřebují pomoci. A kolik takových zvířat se ve stanici nachází? Ošetření divokého zvířátka nemusí být vždy jednoduché a ošetřovatelé musí být ohleduplní. Spolek pořádá pro děti zhruba 200 akcí v průběhu celého roku a včetně toho navštěvují téměř všechny stupně škol.